a bude to nebezpečné, a bude to děsivé, a bude to jízda. Ale pomstu chceme. No jo, však já to vydám. Takže budete opakovat po mně, ať uslyšíte, co uslyšíte, prostě to zopakuju. Ať to bude rejž, ať to budou nudle, ať to bude chcípni. Můžeme ti opravdu věřit? Jsi jako já tu služebník, že se ptám. Myslíš, že vyjde slunce, když zapadá? Pro nás. Pro vás? Pro nás vždy. Můj pane Šegorate! Můj pane Šegorate! Všichni. Můj pane Šegorate. Můj pane Šegorate. Já, tvůj služebník, Tvůj služebník. ohavně nechutnej Hlavně nechutnej. a strašně sladkej. A strašně sladkej. Já si tady jako tulipánek. Asi jako tulipánek. Vyslyš má slova, Vyslyš má slova! neb k tobě já promlouvám. Neb tobě já promlouvám. Řekni Merunesovi Dagonu, Řekni Merunesovi Dagonu, pánu zkázy, pánu zkázy, že bys nechtěli mluvit že bychom chtěli mluvit s jeho oddaným služebníkem Gabrielem. s jeho oddaným služebníkem Gabrielem. Na tvou počest tedy Na tvou počest tedy přijmi Merunesi Dagone, jenž nás slyšíš, přijmi Merunesi Dagone, jen nás slyšíš. tady a teď v této zemi, Tady a teď v této zemi, na téhle zatracený hlíně na téhle zatracený hlíně. a bez kumy, a bez Počkej. přijmi naši krvavou oběť, Přijmi naši krvavou oběť. vyslyš naše volání Vyslyš naše volání. a dej nám to, A dej nám to, co budeme chtít. co budeme chtít. Brána zapomnění a otevři se! Brána zapomnění o té. Co po mně chcete? To vám to nestačilo jednou říct? Že všichni zemřete? Připravte se na svou smrt. Zradil jsi nás. My jsme ti věřili. Vy jste zradili mě. Špinavý had. Nepomohli jste mi s mou čistou světa. Gabrieli, Hej, pojď k nám, pojď k nám. ale nebránil jsi je. To už není moje starost. Není. Já jsem potřeboval jejich pomoc. Jsou to jen loutky ve velké hře. I ty si loutka. A my ti za chvilku prestrihneme špagátiky. Pojď blíž. Pojď k nám. Neustupuj, pojď Neboj blíž. se na nás. Neměl jsi tam poštrat. Plameny! Pojď voltatý. Dračiny. No tak, umři, udělej nám tu radost. Barbo. Bude to krásné, bude to podnětné. Šláky, právě jste šláky a odprojte ho. Pořádně ho víte? No tak, pánové, myslete na to, co vás čeká. Zkoumá. Všichni ho zapalte! Pavel, máme si ještě jeden plán. Pravda! A hodící se nese blbě! Co děláte? Berte ho, berte ho. Nemůžete mě zničit, jsem nesmrtelný. A to by velmi dobré, vy toho budeš Hele, já jsem taky nesmrtelná, taky Držte ho, držte ho. Držte ho, neujde, pozor, má meč. No tak, pořádně. Vy jste na něho 4, jenom jeden. Izgramor! Odzbrojte ho. Ten šampion Ivarova dvorce! Fuj! Pojď! Berro ho tam! Dozvykajte ho tam. Pojď zahývat! Jestli ve mně! Mazej tam! Šup tam s ním. A nyní si zde místo jeho! Jeho jménem tě zde zaklínám! Ne, to nemůžete udělat. Ale Jménem můžeme. Šegorata! Jménem celého zapomnění! Já tě teď zaklínám, Gabrieli! Nevylezeš z té rakve po 1000 let! Až po 1000 letech nadejde tvůj čas! Tak tedy vylez! Vylez a dělej si, co chceš! První klinec do rakví. Zůstaň tam! Druhý klinec do rakví. Spečeť to! Třetí koniec do rakví. Čtvrtý! Jsi zde na věky proklet! Debila! Už je má, zůstane i tvá, na věky!
čtvrtý hřebík do rakví. My tě teď zaklínáme. Po 1000 letech lež v rakvi a zpytuj se. Ty stůle. Já počkám na svůj návrat a zopakuj tohle tempo. Odpočívaj v pokoji. Já bych mu ten pokoj nepřál. Pozdravuji. Má ho takový rozměrný. Také Máme útulný. 3x5. Si neplatí vysoký nájem. S Bohou, Gabriel, už se neuvidíme. A možná v příštím životě. Neber si to zle. Já chtěla. Kolegovia? Norská medovina čaká. A pánové, a než půjdete, já chci domů. Máme znova otevírat brány Oblivionu. Prosím, světě koukám. Jednou ještě neuškodí. Ještě raz, naposledy. Jste si jistí, že to dobrý nápad? Potom můžeme odpřísáhnout, že s tím skončíme. Naposledy, otvíráme brány Oblivionu. Začnete s zapomněním. Hodím raky. Budete zničení, budete zdeptaní. Nech tulipánek povstane a přijde k noze. Pro všechny máky, tohle je naposledy, co otvíráme brány Oblivionu. Naposledy. Tak slibujem. Máte někdo ten svitek? Bet o bet. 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 Posílám tě zpět! Zase jenom vláček.